A od Adelky taky. Červenou šestkou dostal. Tak. A tady máme fialovou. To je žlutá. Dobře, máte pravdu žlutou, ale dáme jí českou navrch. A to zakrýváme teďka tady tím menším pouzdrem. Kubíku stojí tady takhle. To bylo takový elektronický tlačítko, to pak zvede samo. Jo, a to si nevšimejte, to není kouzlo. Tak. Ale teď pro vás mám velký kouzelný úkol. Kubíku, Adelko, vy tu žlutou kostku tady odsud necháte zmizet a necháte ji přecestovat až sem těma dvěma velkým kostkám. Zvládnete to spolu? Tak dobře, tak nejdřív to dáme Adelce, takhle tu kouzelnickou hůlku, protože tak, tady je to kouzelné tlačítko, tak, můžeš zamávat Adelko, řekni jsem slabým. Tak, úplně skvěle s tou udělala, počíme to ještě Kubíkovi, tady taky na to zamávej, tak. Taky úplně perfektní to bylo. Začarovali se to oba úplně skvěle. Tak podíváme se, že si už to zmizelo? Jo. Tady už zmizelo, už je fuč. Ale počkejte, přeletěla do opravy sem, kam jsme chtěli. Budou tam tři? Počkejte, nahoře tam není. Tam je ta zelená a dole? Taky zelená. Ona je uprostřed. Cože? Jo, počkejte, jako mezi těma dvěma zelenýma kostkama. Jo. Dneska to přeci není možné. Jak by asi proletěla mezi ty dvě kostky? Chcete se tam podívat? Jo. Já tomu teda nevěřím, já mám strach, že budete zklamaný, ale jestli máte pravdu, jestli je uvnitř, tak to už by Kubík s Adelkou byli velcí kouzelníci a jestli jo, tak to jim budete muset pořádně zatleskat, tak schválně. Jo! Tak, ano, ukolujte se spolu, ukolujte se, jste velcí kouzelníci. Já vám děkuji, že jste se posadili teďka na svoje místečko. Tak. No a teď už si dáme další.